Útok světelkujícího draka Korgona. Nyní s příchodem tmy se mlha připlížila z kopců, kradouc se jako prsty kolem stromů, prosakujíc přes zelená pole k hale hurot a k čekajícím bojovníkům Bulivifovým. Zde se nepolevovalo v práci, byla přivedena voda z pramene, aby zaplnila mělký výkop. A pak jsem pochopil smysl plánu, jež to voda skryla kopí a hlubší díry a takto se příkop stal zrádným pro každého nájezdníka. Dále ještě ženy Rodgarovi přinášely ve vacích z kozí kůže vodu ze studny a polévali oplocení, obydlí a všechny plochy haly hurot. Rovněž tak bojovníci Bulivifovi se namočili ve svém brnění ve vodě z pramene. Noc byla vlhce chladná a považoval to za nějaký pohanský rituál, prosil jsem, aby mne vynechali, leč marně. Herger mne polil od hlavy k patě jako ostatní. Voda ze mne kapala a třásl jsem se. Popravdě jsem při šoku ze studené vody hlasitě vykřikl a žádal jsem se dozvědět důvod. Světelkující drak vydechuje oheň, sdělil mi Herger pak mě nabídl ke zmírnění chladu číší medoviny. Vypil jsem ji najednou a byl jsem za ní vděčný. Nyní noc byla úplně černá a bojovníci Bulivifovi čekali na příchod draka Korgona. Všechny oči byly obráceny ke kopcům, teď ztraceným v mlze noci. Bulivyv sám kráčel podél celého opevnění, nesa svůj velký meč Runding a pronáše je tichá slova povzbuzení ke svým bojovníkům. Všichni čekali tiše, kromě jednoho, pobočníka Egdgoua. Tento Egdgou je mistr Sekery. Postavil si kus od sebe silný dřevěný sloupek a neustále se cvičil v hodu sekerou do něj. V skutku Dali mu mnoho seker, napočítal jsem pět či šest zastrčených za jeho širokým opaskem, další v rukou a pohozené na zemi kolem něj. Podobně Herger napínal a zkoušel svůj luk a šíp a rovněž skelt, jež to tito byli nejzručnějšími ostrostřelci z normanských bojovníků. Šípy Normanů mají železné hroty a jsou výborně vyrobeny mají dříky rovné jako napjatý provaz. V každé vesnici či táboře mají muže, jenž je často zmrzačený či chromý, známého jako Almsman. Ten vyrábí šípy a rovněž luky pro bojovníky z okolí. A za ně je placena Almužna ve zlatě, lasturách, či jak jsem sám zřel, v potravě a mase. Poznámka autora. Tato pasáž zjevně přiměla učeného reverenda Noela Horleya k poznámce, že mezi barbarskými vikingy byla morálka tak perverzně převrácená, že pod jejich pojmem almužny se rozuměl poplatek placený výrobcům zbraní. Horlejova viktoriánská sebejistota převýšila jeho jazykové znalosti. Severské slovo alm znamená jilm. Pružné dřevo, z nějž Skandinávci dělali luky a šípy. Je jen náhoda, že toto slovo má též anglický význam. Anglické olms, znamenající dobročinný dar, se obvykle považuje za odvozené z řeckého eleos litovat. Luky Normanů jsou téměř stejně dlouhé jako oni sami a jsou vyrobeny z břízy. Způsob střelby je tento. Dřík šípu se přitahuje k uchu, ne k oku, a pak se vystřelí. Síla je taková, že celý šíp projde čistě tělem muže a nezůstane v něm. Může též proniknout dřevěnou deskou, tlustou jako mužská pěst. Vpravdě jsem zřel takovou sílu šípu na vlastní oči. A sám jsem zkusil použít jeden jejich luk, leč Zhledal jsem jej nevhodným, jež to byl příliš velký a nepoddajný. Tito normané jsou zruční ve všech způsobech vedení války a zabíjení různými zbraněmi jich si cení. Hovoří o liniích válčení, jež však nemají význam uspořádání vojáků, jež to pro ně je vším boji jednoho muže proti druhému, jenž je jeho nepřítelem dvě linie válčení se liší co do zbraně. O širokém meči, s nímž se vždy seká v obloukovém rozmachu a nikdy nebodá, praví. Meč vyhledává linii dechu, což pro ně znamená krk, a tudíž útětí hlavy od těla. Okopí šípu, sekeře, dýce a ostatních bodných nástrojích praví. Tyto zbraně hledají tukovou linii. Poznámka autora. Linea adeps, doslovně tuková linie. Ačkoliv anatomická moudrost této pasáže nebyla po tisíc let vojáky spochybněna, protože střední část těla je ta, kde se nalézají všechny nejdůležitější nervy a orgány, přesné odvození termínu je záhadou. V tomto ohledu je zajímavé, že jedna islandská sága zmiňuje zraněného bojovníka v roce 1030, jenž vytáhne šíp s prsou, vidí kousky masa přichycené k hrotu a řekne, že ještě má tuk kolem srdce. Většina badatelů se zhoduje, že je to ironická poznámka bojovníka, který ví, že je smrtelně zraněn, což je ovšem anatomicky pravděpodobné. V roce 1874 se americký historik Robert Miller odvolával na tuto pasáž Ibn Fadlánova rukopisu, když napsal Přestože byli zuřivými bojovníky, měli vikingové chabé znalosti fyziognomie. Instruovali své muže, aby vyhledávali vertikální střední linii protivníkova těla. Když se však tak dalo, minuli samozřejmě srdce umístěné v levé části prsou. Chabá znalost, Musí být připsána Millerovi a ne vikingům. Posledních několik set let obyčejní západní lidé věřili, že srdce je umístěno v levé části hrudi. Američané kladou ruku na srdce, když přísahají věrnost vlajce. Máme silnou lidovou tradici vojáků zachráněných před smrtí Biblí nošenou v náprstní kapse, která zastaví smrtelnou kulku a tak dále. Ve skutečnosti je srdce umístěno ve střední linii a zasahuje částečně v různém stupni do levé části hrudi. Zranění ve střední vertikální čáře hrudi však vždy zasáhne srdce. Těmito slovy míní střední část těla od hlavy ke slabinám. Zranění v této střední linii pro ně znamená jistou protivníkovu smrt. Též věří, že přednější je zasáhnout břicho, jež to je měkké, než zasáhnout hruď či hlavu. Buliviv a celá jeho družina opravdu celou noc pozorně bděli a mezi nimi i já. Pocitoval jsem při tomto střehu velkou únavu a brzy jsem byl znaven, jako kdybych bojoval v bitvě a přec žádná nenastala. Normané nebyli unaveni, leč v každém okamžiku připraveni. Je pravda, že jsou nejostražitějšími lidmi na tváři celého světa, vždy připraveni na jakoukoliv bitvu či nebezpečí a nenalézají nic únavného v tomto postoji, jenž je pro ně obvyklý odzrození. Jsou neustále opatrní a ve střehu. Po čase jsem usnul a herger mne příkře vzbudil. Pocítil jsem velké žuchnutí a zasvištění blízko hlavy. A po otevření očí jsem zřel šíp, chvějící se ve dřevě, ovlas před mým nosem. Ten šíp vystřelil Herger a on a všichni ostatní se mocně chechtali mým rozpakům. Ke mně pravil, budeš-li spát, přijdeš o bitvu. Odvětil jsem, že podle mého by to nebylo žádné velké neštěstí. Nyní si Herger opět vzal svůj šíp a spatřiv, že jsem byl jeho nezbedností dotčen, sedl si vedle mne a přátelsky ke mně hovořil. Herger měl té noci zřetelně veselou a žertovnou náladu. Podělil se se mnou o číši medoviny a děl takto. Skelt je očarován a hlasitě se tomu smál. Skelt nebyl daleko a Herger mluvil hlasitě, takže jsem rozpoznal, že nás měl slyšet. A přec Herger mluvil latinsky, proskelda nesrozumitelně. Tak v tom snad byl nějaký jiný důvod, jenž neznám. Skeld v té době ostřil hroty svých šípů a očekával bitvu. Otázal jsem se Hergera, jak je očarován. V odpověď Herger pravil. Není-li očarován, možná se z něj stává Arab, jež to si každý den pere spodní prádlo a mije tělo. Nevšimnul jsi z toho sám? Odpověděl jsem, že nikoliv. Herger hodně se směje pravil. Skelt to dělá pro tu a tu svobodnou ženu, jež se mu zalíbila. Pro ní se každý den myje a koná jako vybíravý plachý blázen. Nevšimnul si z toho? Opět jsem odvětil, že nikoliv. Na to se Herger tázal. Čeho si vlastně všímáš? A mocně se chechtal svému vlastnímu vtipu jen jsem nezdílel, ani jsem to nepředstíral, jež to jsem neměl náladu na smích. Nyní Herger pravil. Vy, arabové, jste příliš kyselí, pořád bručíte, vaším očím není nic k smíchu. Zde jsem pravil, že hovoří nepravdu. Vyzval mne, abych mu vyprávěl humorný příběh. A já jsem mu pověděl o kázání slavného kazatele. Vy to dobře znáte, Slavný kazatel stojí v mešitě na kazatelně a muži a ženy z celého okolí se zhromáždili, aby vyslechli jeho vznešená slova. Muž Hamít si oblékne róbu a závoj a sedí mezi ženami. Slavný kazatel dí. Podle islámu je žádoucí, aby si nikdo nenechal narůst své ochlupení ohambí příliš dlouhé. Někdo se táže. Jak dlouhé je příliš dlouhé, o kazateli. Všichni znají ten příběh, je to hrubý vtip v skutku. Kazatel odvětí, nemělo by být delší než ječmen. Nyní Hamít žádá ženu vedle sebe. Sestro, prosím, přesvědč se a pověz, není-li mé ochlupení delší než ječmen. Žena sáhne pod Hamidovi šaty, aby pocítila ochlupení, načež se její ruka dotkne jeho údu. V překvapení z nenadání vykřikne. Kazatel to slyší a je velice spokojen. Posluchačům praví. Všichni byste se měli naučit umění naslouchat kázání, jak činí tato žena, jež to můžete zřít, jak se to dotklo jejího srdce a žena ještě v šoku odvětí takto. Nedotklo se to mého srdce, o kazateli, dotklo se to mé ruky. Herger naslouchal všem mým slovům s lhostejným výrazem. Nikdy se nezasmál ani nepousmál. Když jsem skončil, tázal se. Co je kazatel? Na to jsem pravil, že je hloupý Norman, jenž nezná nic z širého světa. A tomu se chechtal, kdežto bajce se nesmál. Nyní Skelt vydal výkřik a všichni bojovníci Bulivifovi, já mezi nimi, se otočili a zahleděli se na kopce zamlžný závoj. Zde je, co jsem zřel. Vysoko ve vzduchu zářící ohnivý bod světla, jako plápolající hvězda a hodně daleko. Všichni bojovníci to spatřili a ozývalo se jejich mumlání a výkřiky. Brzy se objevil druhý světelný bod, ještě další a pak další. Napočítal jsem přes tucet a pak jsem přestal počítat dál. Zdálo se, že tyto zářící ohnivé body tvoří čáru, jež se vlnila jako had, vpravdě jako vlnící se tělo draka. Buď teď připraven, pravil mě Herger a pronesl též normanské úsloví štěstí v bitvě. Toto přání se mu zopakoval stejnými slovy a on pak odešel pryč. Zářící ohnivé body byly ještě v dálce, leč blížili se. Nyní jsem slyšel zvuk, jenž jsem považoval zahrom. Byl to hluboký, vzdálený hřmot, jenž se rozléval v mlžném vzduchu, jak v mlze činí všechny zvuky. Neboť v pravdě je to tak, že v mlze lze zaslechnout šepot na vzdálenost sto kroků tak jasně, jako kdyby vám někdo šeptal přímo do ucha nyní jsem pozoroval a naslouchal, a všichni bojovníci Bulivifovi třímali své zbraně a pozorovali a naslouchali podobně. A světelkující drak Korgon se na nás v hromu a plamenu snášel. Každý plápolající bod se stával větším, zhoubně rudým, blikavým a šlehajícím. Tělo draka bylo dlouhé a blištivé. Pohled velice ohnivý a přece se nebál, ještě to jsem nyní seznal, že jsou to jezdci s pochodněmi a to se ukázalo pravdivým. Brzy poté vystoupili z mlhy jezdci, černé tvary s pozvednutými pochodněmi, černí oři sičící a útočící a začala bitva. Noční vzduch se i hned naplnil výkřiky děsu a skřeky agónie. Jež to první vlna jezdců dosáhla příkop a mnozí komoni zakopli a upadli, zhodili své jezdce a pochodně se rozprskli ve vodě. Další koně se snažili přeskočit hrazení a nabodli se na ostré kůly. Část ohrazení začala hořet. Válečníci běželi všemi směry. Nyní jsem zařel jednoho jezdce jed hořící částí ohrazení a poprvé jsem toho Vendola jasně spatřil. A vpravdě jsem zřel toto. Na černém oři jela lidská postava. V černém, leč její hlava byla hlavou medvěda. Polekal jsem se a zažil chvíli nejhroznějšího děsu. Obával jsem se, že zemřu jím samotným, jež to jsem nikdy nebyl svědkem takové podívané znoční můry. A přec v tom okamžení se Sekera již hodil ektgou hluboce vnořila dozad jezdce, jenž se překotil a spadl. A medvědí hlava spadla z jeho těla a spatřil jsem, že pod ní měl lidskou hlavu. Rychlý jako šíp blesku, Actgo skočil na padlého tvora, bodl ho hluboce do hrudi, otočil tělo, vytáhl sekeru z jeho zad a běžel se zapojit do bitvy. Já jsem se též zapojil do bitvy, byl jsem však sražen úderem kopí. Mnozí jezdci byli nyní uvnitř ohrazení, jejich pochodně plápolali, někteří měli medvědí hlavy, jiní nikoliv jezdili dokola a snažili se zapálit stavení i halu Hurot. Proti tomu statečně bojovali Buliviv a jeho muži. Postavil jsem se na nohy, právě když se na mě vrhl jeden mlžný netvor s útočícím ořem. Vpravdě jsem učinil toto. Stál jsem pevně na zemi a držel kopí vzhůru a myslel jsem si, že mne náraz roztrhne a před skopí prošlo tělem jezdce. Ten strašlivě křičel, leč nespadl ze svého komoně a jel dál. Padl jsem a lapal podechu od bolesti v žaludku, leč nebyl jsem opravdu zraněn, jen na okamžik ochromen. V průběhu této bitvy Herger a Skelt vyslali mnoho šípů. Vzduch byl pln jejich svistu a zasáhli své terče. Zřel jsem Skeldů v šíp proniknout krkem jednoho jezdce a zůstat v něm. A přec opět jsem zřel Skelda a Hergera střelit jezdce do prsou. A tak rychle vypouštěli šípy a opět natahovali, že tento jezdec měl ve svém těle zapíchnuty čtyři šípy. A jeho křik byl hrozný, jak jel. A předcem jsem zvěděl, že tento skutek byl Hergerem i Skeldem považován za špatný způsob boje. Ježto normané věří, že ve zvířatech není nic posvátného, takže pro ně správné použití šípů je zabít koně, vyřadit jezdce. O tom praví: "Muž bez koně je poloviční a dvojnásob zranitelný." Tak postupují bez váhání. Poznámka autora: podle božského zákona muslimové věří, že posel boží zakázal krutost vůči zvířatům. To sahá k tak všedním podrobnostem, jako je přikázání spěšně složit náklad ze soumarů, aby nebyli zbytečně zatěžováni. Nadto, arabové vždy nacházeli obzvláštní potěšení v chovu a výcviku koní. Skandinávci vůči zvířatům nic zvláštního necítí. Téměř všichni arabští pozorovatelé se zmiňují o jejich nedostatku lásky ke koním. Nyní jsem zřel toto. Jezdec vyjel do ohrazení, sehnul se na svém v trysku uhánějícím černém koni a chytil tělo netvora, jehož egdgo zabil. Přehodil ho přes šíji svého koně a odjel, jež to, jak jsem uvedl, tito mlžní netvoři nenechávají do raního světla žádných mrtvých. Bitva zuřila značnou dobu při světle plápolajícího ohně prosvětlujícího mlhu. Spatřil jsem Hergera v boji na smrt s jedním démonem. V zafnové kopí zarazil jsem ho hluboko dozad toho tvora. Herger, z nějž kapala krev, zvedl paži na znamení díků a ponořil se opět do boje. Zde jsem pocítil velkou hrdost. Nyní jsem se snažil kopí vytáhnout a zatímco jsem to činil, porazil mě nějaký míjející jezdec a od té chvíle si popravdě pamatuji málo. Spatřil jsem, že jeden z domů Rodgarových družiníků hoří šlehajícím a prskajícím plamenem, leč promočený palác Hurod je dosud nedotčen a byl jsem rád, jako kdybych byl Norman a to byly mé poslední myšlenky. Při rozbřesku mne vzbudilo jakési omývání tváře a potěšil mne něžný dotek. Brzy na to jsem zřel, že se mě dostává služby od olizujícího psa a cítil jsem se jako opilý hlupák a byl jsem zahamben, jak si lze představit. Poznámka autora. Většina prvních překladatelů Ibn Fadlánova rukopisu byli křesťané bez jakékoliv znalosti arabské kultury a jejich interpretace této pasáže odráží tuto nevědomost. Ve velmi volném překladu italský Lakala 1847 praví: Ráno jsem procitl ze své opilé strnulosti jako toulavý pes a moc jsem se za svůj stav styděl. Askovmand ve svém komentáři z roku 1919 příkře dochází k závěru, že nelze věřit Ibn Fadlánovým příběhům, jež to byl opilý během bitvy a sám to přiznává. je, přesvědčený vikingofil, praví v roce 1908 zhovývavěji. Arab brzy propadl opilosti bitvou, což je samotná podstata severského hrdiného ducha. Jsem zavázán Masúdu Farzánovi, sufískému učenci, za vysvětlení narážky, již tu Ibn Fadlán činí. Fakticky se přirovnává k člověku z velmi starého arabského vtipu. Opilec upadne do louže svých zvratků u cesty přiběhne pes a začne mu olizovat tvář. Opilec předpokládá, že mu tvář čistí laskavý člověk, praví tedy vděčně, ať Aláh učiní tvé děti poslušnými. Pak pes zvedne nohu a močí na opilce, jenž odpoví, ať ti Bůh požehná, bratře, že si přinesl teplou vodu k omytí mé tváře. V arabštině nese vtip obvyklé odsouzení opilství a jemné připomenutí, že pálenka je kmer či špína jako je moč. Ibn Fadlán pravděpodobně očekával, že si jeho čtenář nebude myslet, že byl opilý, ale že šťastně ušel tomu, aby ho pomočil pes, jak předtím unikl smrti v bitvě. Nyní jsem spatřil, že ležím v příkopu, kde je voda rudá jako krev sama. Vstal jsem a šel kouřícím hradištěm kolem všech druhů smrti a zkázy. Zřel jsem, že země je prosáklá krví jako od deště s mnoha loužemi. Zřel jsem těla zabitých družiníků a též mrtvé ženy a děti. Taktéž jsem spatřil tři či čtyři těla zuhel těla od ohně. Všechna tato těla ležela všude na zemi a musel jsem se dívat dolů, abych na ně nestoupl, tak hustě byla roseta. Z obraných staveb většina kolového ohrazení zhořela. Jinde leželi na bodnutí a studení koně. Na zemi leželi pohozeny pochodně. Nespatřil jsem žádného z bojovníků bulivifových. Z království Rodgarova nepřicházely žádné smuteční zvuky, jež to seveřané neoplakávají žádnou smrt, leč naopak. Ve vzduchu bylo neobvyklé ticho. Slyšel jsem kokrhat kohouta a štěkat psa, leč za denního světla žádné lidské hlasy. Pak jsem vstoupil do velké síně Hurot a zde jsem nalezl dvě těla položená na rákosu s přilbami na hrudích. Byl tam Skelt, družiník Bulivifův. Byl tam Helvdane, dříve poraněný a nyní studený a bledý. Oba byli mrtvi. Také tam byl Retel, nejmladší z bojovníků, jenž seděl v rohu a pečovali o něj otrokyně. Retel byl zraněn dříve, leč měl čerstvé zranění břicha a bylo tam hodně krve. Určitě ho to moc bolelo a přec ukazoval pouze veselost. Usmíval se a škádlil otrokyně tím, že je štípal do ňader a zadnic. A ty ho často peskovali, že odvádí jejich pozornost, když se pokoušejí obvázat jeho zranění. Zde je způsob zacházení se zraněními dle jejich povahy. Jeli bojovník poraněn na končetině, buď paži či ruce, je kolem končetiny ovázán obvaz a rána je překryta látkou vyvařenou ve vodě. Dělí mě, že do rány se může dát pavučina či kousky jehněčí vlny, aby se zastavilo krvácení. To jsem nikdy nepozoroval. je bojovník zraněn na hlavě či krku, je jeho zranění vypláchnuto a prohlédnuto otrokněmi. Je-li protržena kůže, leč bílé kosti celé, pak o takové ráně praví, to nic není. Leč, když jsou kosti prasklé nebo nějakým způsobem otevřeně zlomené, pak praví, život z něj vychází a brzy unikne. Jeli bojovník zraněn na hrudi, sáhnou mu na ruce a nohy, a když jsou teplé, praví o takovém zranění, to nic není. A přec, když tento bojovník kašle krev nebo ji zvrací, praví, On hovoří v krvi a považují to za velmi vážné. A muž může zemřít na krví hovořící nemoc, nebo nemusí, jak je mu souzeno. Jeli bojovník zraněn na břichu, podají mu polévku z cibule a bylin. Pak ženy čichají k jeho zraněním a když ucítí cibuly praví, má polévkovou nemoc a vědí, že zemře zřel jsem na vlastní oči ženy připravovat polévku z cibule pro retela, jenž jí vypil množství a otrokyně čichali k jeho ranám a cítili pach cibule. Tomu se retel smál a pronesl nějaký veselý vtip a poručil si medovinu, již mu přinesli a neukázal ani stopu obav. Nyní bulivy v vůdce a všichni jeho bojovníci se radili na jiném místě velké síně. Připojil jsem se k nim, leč nedostalo se mě žádných pozdravů. Herger, jehož život jsem spasil, si mne nevšimnul, jež to bojovníci byli zabráni ve vážný hovor. Naučil jsem se něco ze severské řeči, lečné dostatek, abych sledoval jejich tichá a rychle pronášená slova. A tak jsem šel na jiné místo a vypil trochu medoviny a cítil bolesti svého těla. Pak přišla otrokyně omít mé rány. Byl to šrám na lítku a další na prsou. Tato zranění jsem nepocítil, dokud se jim nevěnovala. Normané vymývají zranění mořskou vodou. Věří totiž, že tato voda má větší léčebnou moc než pramenitá. Takové omývání rány mořskou vodou není nic příjemného. Popravdě jsem při něm skučel, retel se zasmál a pravil otrokyni, <laughs> je pořád Arab. Zde jsem byl zahamben. Normané též umývají rány zahřátou kravskou močí. To jsem odmítl, když mě to bylo nabídnuto. Severané považují kravskou moč za obdivuhodnou látku a uchovávají ji v dřevěných nádobách. Obvykle ji vaří, až je hustá a bodavá vůči chřípí. A pak užívají tuto odpornou tekutinu k praní, obzvláště hrubého bílého oblečení. Poznámka autora. Moč je zdrojem čpavku, výborné čistící sloučeniny. Též mě při nějaké příležitosti bylo řečeno, že severané mohou být na dlouhé cestě po moři a dojde jim pitná voda a tudíž každý muž pije svou vlastní moč a takovým způsobem mohou přežít, než dosáhnou břehu. To mě bylo řečeno, leč nikdy jsem to nespatřil, díky milosti Aláhově. Nyní ku mně přišel Herger, jež to porada bojovníků skončila. Otrokyně ošetřující mne způsobila, že mé rány ohromně pálily a před jsem byl rozhodnut dodržovat po normanském způsobu veselého ducha. Otázal jsem se Hergera, jaké maličkosti podstoupíme nyní. Herger pohlédl na mé rány a pravil mě. Můžeš dost dobře jet, Dotazoval jsem se kam pojedu a popravdě v mžiku jsem ztratil veškerou dobrou náladu, jež jsem byl velice unaven a neměl sílu na nic kromě odpočinku. Herger pravil. Dnes v noci světelkující drak zaútočí opět, leč my jsme nyní příliš slabí a je nás moc málo. Naše obraná zařízení jsou spálena a zničena světelkující drak nás všechny zabije. Tato slova pronesl klidně. Zřel jsem to a otázal se. Kam tedy pojedeme? Měl jsem na mysli, že z důvodů svých těžkých strát by Buliviv a jeho družina mohli království Rodgarovo opustit. V tom mě nebylo odporováno. Herger mě pravil. Vlk jen šleží ve svém doupěti, Nikdy nedostane maso ani spící muž vítězství. To je normanské přísloví a z něj jsem pochopil odlišný plán: že napadneme na koních mlžné netvory, kde leží, v horách či v kopcích. S nepříliš velkou odvahou jsem se tázal Hergera, kdy to bude. A Herger mě pravil, že ve střední části dne. Nyní jsem též zřel, že do síně vstoupilo dítě a neslo v rukou nějaký předmět z kamene. Ten byl zkoumán Hergerem a byla to další kamená řezba těhotné ženy bez hlavy, nafouklé a škaredé. Herger vykřikl kledbu a upustil kámen střesoucích třesoucích se rukou. Zavolal otrokyni, jež kámen vzala a dala ho do ohně, kde teplo plamenů způsobilo, že praskl a rozštěpil se na úlomky. Tyto úlomky byly pak hozeny do moře, jak mi Herger sdělil. Dotazoval jsem se, co ten vyřezávaný kámen znamenal. A on mě pravil: To je zobrazení matky pojídačů mrtvých, té, jež jim předsedá a řídí je při pojídání. Nyní jsem zřel, že Buliviv, jenž stál uprostřed velké síně, vzhlíží k paži zloducha, jež stále vysela z krovů. Pak pohlédl dolů na dvě těla svých zabitých společníků a naretela, jemuž ubývalo sil a ramena se mu svěsila a brada mu klesla na hruď. A pak prošel kolem nich a ze dveří, a zřel jsem ho obléci brnění a vzít si svůj meč a připravovat se opět na bitvu. Pustina děsu Buliviv si vyžádal sedm houževnatých koní a v rané části dne jsme vyjeli od velké haly Rodgarovi na rovinatou planinu a tudíž ke kopcům v dáli. Měli jsme sebou též čtyři honící psy čistě bílé barvy. Velká zvířata, jež bych řadil blíže vlkům než psům, tak zuřivé bylo jejich chování. To tvořilo celek našich útočných sil. A já jsem to považoval za slabé gesto proti tak nebezpečnému protivníkovi. I když normané kladou velkou víru v překvapení a lstivý útok. Taktéž, dle svého vlastního úsudku, je každý z nich roven třem či čtyřem jiným bojovníkům. Nebyl jsem nakloněn tomu vydat se na další bojové dobrodružství a byl jsem moc udiven, že Normané nezdíleli takový náhled, pramenící, jak tomu bylo, z únavy mého těla. Herger o tom pravil: Vždy je tomu tak, nyní i ve Valhale. Což je jejich pojem nebe. V tomto nebi, jež je pro ně velká hala, bojují bojovníci od úsvitu do soumraku. Pak ti, kdož jsou mrtví, jsou opět vzkříšeni a všichni sdílejí noční hostinu s nekončícím jídlem a pitím. A pak ve dne opět bojují. A ti, kdo zemřou, jsou vzkříšeni a dojde k hodokvasu. A to je podstata jejich nebe. Po celou věčnost. Poznámka autora. Někteří odborníci na mytologii tvrdí, že Skandinávci tuto myšlenku věčné bitvy nevytvořili, že je to spíše keltské pojetí. To je pravděpodobné, protože Skandinávci byli v té době s Kelty už přes 150 let ve styku. Tak nikdy nepovažují za divné vedne bojovat, zatímco jsou na zemi. Náš směr cesty byl určen stopou krve, již v noci zanechali stahující se jezdci. Honící psi vedli, běželi podél té rudé kapající stezky. Zastavili jsme se pouze jednou, na rovinaté pláni, abychom zvedli zbraň upuštěnou odjíždějícími démony. Zde je podstataté zbraně. Byla to kamená sekera Opracovaná štípáním, přivázaná k topůrku z jakéhosi dřeva pomocí řemínků ze surové kůže. Čepel této sekery byla neobyčejně ostrá a její tělo tvarováno s takovou zručností, jako by to byla nějaká gema, cizelovaná k potěše marnivé bohaté paní. Taková byla úroveň mistrného zpracování zbraně, velice nebezpečné. Ostřím své čepele. Nikdy předtím jsem neviděl takový předmět na tváři celé země. Herger mě pravil, že Vendol si dělá všechny nástroje a zbraně z tohoto kamene, nebo alespoň tak normané věří. A před jsme postupovali v předznačnou rychlostí, vedení štěkotem psů a jejich štěkání mě povzbudilo. Nakonec jsme dorazili ke kopcům. Věli jsme do nich bez rozmyšlení či obřadu. Každý z bojovníků bulivifových soustředěn na svůj úkol, mlčenlivá a podmračená družina mužů. Na jejich tvářích se zračil strach a přec nikdo z nich nezastavil ani nezaváhal, leč pokračoval vpřed. Nyní bylo chladno v kopcích, v hvozdech tmavě zelených stromů a studený vítr důl do našeho oblečení a zřeli jsme syčivě unikající dech ořů a bílé chocholy dechu běžících psů a pokračovali jsme ještě vpřed. Po dalším putování až do střední části dne jsme dorazili do nové krajiny. Zde byla bažina ze slanou vodou nebo vřesoviště nebo blata – opuštěná země, hodně připomínající poušť. A přec ne písčitá a vyschlá, leč vlhká a mazlavá. A nad touto končinou ležel malý přídech mlhy. Normané zovou toto místo pustinou děsu. Poznámka autora. V arabštině doslovně poušť děsu. V článku z roku 1927 J.G. Tomlinson poukazuje, že přesně stejný termín se objevuje v díle Volsung ságy a proto dlouze dokazuje, že představuje rodový výraz pro zakázané země. Tomlinson si zjevně nebyl vědom, že sága o Volsunzích nic takového neuvádí. Překlad Williama Morise z 19. století v skutku obsahuje verš V nejzaší části světa se nachází poušť děsu. Avšak tento verš si Morris vymyslel. Objevil se v jedné z mnoha pasáží, kde rozšiřoval původní germánskou ságu. Nyní jsem zřel na vlastní oči, že tato mlha leží na zemi v malých kapsách či chuchvalcích jako maličké obláčky usazené na zemi. V jedné oblasti byl vzduch jasný, pak v jiném místě jsou malé mlhy, jež vysí blízko země, zvedajíce se do výšky koňského břicha. A v takovém místě jsme ztratili z dohledu psy, kteří zmizeli v mlze. Pak, okamžik poté, se mlha pročistí a jsme opět v otevřeném prostoru. Taková byla krajina v Řesoviště. Tento pohled jsem považoval za krom obyčejný, leč Normané to nebrali za nic zvláštního. Pravili, že země v této oblasti má mnoho jezírek se slanou vodou a spoustu bublajících horkých pramenů, jež vycházejí z puklin v zemi. V těchto místech se zhromažďuje malá mlha a zůstává tam celý den i noc. Nazývají to místem horkých jezer. Půda byla pro koně obtížná, postupovali jsme tedy pomalu. Psi také vyráželi pomaleji a všiml jsem si, že štěkají méně zuřivě. Brzy se naše družina zcela změnila strisku trysku s hafajícími psy před sebou na pomalou chůzi, s mlčícími psy, jen stěží ochotnými vést cestu a místo toho odpadávajícími, až se pletli konům pod kopita, působíce tak jistou občasnou potíž. Bylo pořád velice chladno. Ve skutečnosti chladněji než předtím a spatřil jsem tu a onde na zemi malé zbytky sněhu, ačkoliv bylo podle mého nejlepšího úsudku období léta. Pomalým tempem jsme pokračovali na značnou vzdálenost a musel jsem uvažovat, že se ztratíme a nikdy nenajdeme cestu zpět tímto vřesovištěm. Nyní se na jednom místě psy zastavili. Nebyl tam vůbec odlišný terén ani žádné stopy či předměty na zemi a přec Psi zastavili, jako by došli k nějakému oplocení nebo hmatatelné překážce. Naše družina na tom místě zastavila a rozhlížela se do všech směrů. Nefoukal tam vítr a nebylo slyšet jediný zvuk, ani zvuk ptáků, ani jiné živé zvěře, leč pouze ticho. Bulivy vpravil: Zde začíná země Vendula a bojovníci poplácávali své oře po šíjích, aby je uklidnili, jež to koně byli v této oblasti neklidní a nervózní. Takoví byli i jejich jezdci. Buliviv měl sevřené rty. Eggoovi se třásly ruce, jak držel otěže svého koně. Herger byl hodně bledý a oči mu přeskakovaly z místa na místo. Totéž se dělo s ostatními. Normané praví, strach má bílá ústa. A teď jsem zřel, že je to pravda, jež to byli všichni bledí kolem rtů a úst. Žádný muž o svém strachu nehovořil. Nyní jsme nechali psi vzadu a jeli vpřed do sněhu, jehož byla tenká vrstva a praskal pod nohama, do hustších mlh. Nikdo z mužů nehovořil, kromě ke koním ti se dali každým krokem obtížněji pobízet vpřed. Bojovníci je museli pohánět tichými slovy a ostrými kopanci. Brzy jsme zahlédli stínové tvary v mlze před sebou, k nímž jsme se blížili s opatrností. Nyní jsem zřel na vlastní oči toto. Na obou stranách stezky, upevněny vysoko na silných sloupech, Byly lepky obrovských medvědů, které Vendol uctívá. Herger mě pravil, že medvědí lepky chrání hranice země Vendolovi. Nyní jsme spatřili další překážku, šedou a vzdálenou a velikou. Byl to obrovský kámen, vysoký jako sedlo koně, a byl vytesaný ve tvaru těhotné ženy s vybouleným břichem a prsy a bez hlavy či paží či nohou. Ten kámen byl potřísněn krví nějakých obětí. Vpravdě přetékal pruhy červeně a byl příšerný na pohled. Nikdo nemluvil o tom, co bylo lze spatřit. Pokračovali jsme krokem. Válečníci tasili své meče a měli je pohotově. Jedna věc se Normanům nedá upřít, že zpočátku jevili strach, leč vstoupivše do země Vendola, těsně ke zdroji strachu, jejich obavy zmizely. Tak se zdá, že dělají všechny věci obráceně a matoucím způsobem, jež to vpravdě se nyní jevili být bestarostní. Byli to pouze koně, kteří se dali obtížněji pobízet vpřed. Ucítil jsem nyní pach zahnívajících mršin, jenž jsem čichal už předtím ve velké hale Rodgarově. A jak opět dosáhl mého chřípí, udělalo se mi slabě u srdce. Herger jel vedle mne a potichu se zeptal, jak se vede. Nejsa schopen skrýt své pocity, pravil jsem. Bojím se. Herger mě odvětil. Hm, to je, jež to myslíš na to, co musí přijít a představuješ si hrozné věci, jež by zastavili každému muži krev v žilách. Nemysli napřed a vesel se z vědění, že nikdo nežije věčně. Zřel jsem pravdivost jeho slov. V naší společnosti máme přísloví. Děkuji Aláhovi, jež to ve své moudrosti dal smrt na konec života a ne na začátek. Pravil jsem. Herger ukázal zuby a krátce se zasmál. <laughs> Ve strachu dokonce i arabové mluví pravdu, pravil a pak odjel vpřed sdělit má slova Bulivifovi, jenž se také zasmál. Válečníci Bulivifovi byli v té době vděční za každý vtip. Nyní jsme dojeli ke kopci a dosáhnu vše vrcholu, zastavili jsme a spatřili dolů na tábořiště Vendola. Zde je, jak před námi leželo, jak jsem zřel na vlastní oči. Bylo tam údolí a v něm byl kruh hrubých chatrčí z bláta a slámy, chatrné stavby, jaké by dokázalo postavit dítě. A uprostřed kruhu velký oheň, nyní doutnající. A přec tam nebyly koně, ani zvířata, žádný pohyb, ani známka jakéhokoliv života. A to jsme zřeli skrze pohybující se clonu mlhy. Buliviv sesedl z oře, bojovníci učinili podobně já s nimi. Popravdě srdce mi bušilo a tajil se mi dech, jak jsem patřil dolů na divoké tábořiště démonů. Hovořili jsme šeptem. Proč se tam nic neděje? Dotazoval jsem se. Vendol je stvoření noci stejně jako sovy nebo netopíři odvětil Herger. A spí v denních hodinách, takže nyní spí a my se stoupíme mezi ně, napadneme je a pobijeme je v jejich snech. Je nás na to málo, pravil jsem, jež to tam bylo mnoho chatrčí, jež jsem zřel. Je nás dost, děl Herger, a pak mě dal doušek medoviny, jenž jsem vypil vděčně s chválou Aláhovi, že to není zakázáno ani nedoporučeno. Poznámka autora. Islámský zákaz alkoholu je doslovně zákaz kvašených plodů révy, to jest vína. Kvašené nápoje z medu jsou muslimům mimořádně povoleny. Popravdě, nalézal jsem příjemnou chuť v této tekutině, již jsem kdysi považoval za hnusnou. Tak divné věci. Přestávají být při opakování divnými. Podobným způsobem jsem již nevnímal odporný puch vendola, to jsem ho cítil značnou dobu a už jsem si puch neuvědomoval. Seveřané jsou velice podivní ve věci čichu. Nejsou čistí, jak jsem měl, přijímají nejrůznější hroznou potravu a pití. A přece je pravda, že si cení nosy nad všechny části těla v bitvě ztráta ucha není žádná velká věc. Ztráta prstu na ruce nebo na noze nebo ztráta ruky jen o málo více. A takové jizvy a zranění nesou lhostejně. Ztrátu nosu však považují za rovnou smrti samé a rovněž ztrátu masité špičky, o níž by ostatní lidé děli, že je to velice malé poranění. Zlomení na nosních kostí v bitvě a údery nevadí. Mnozí mají z této příčiny křivé nosy. Neznám důvod strachu z useknutí nosu. Poznámka autora Obvyklé psychiatrické vysvětlení takovýchto obav ze ztráty části těla je, že představují kastrační úzkost. Ve sborníku z roku 1937 nazvaném Deformace obrazu těla v primitivních společnostech Engelhardt poznamenává, že mnoho kultur se o této víře výslovně vyjadřuje. Například na Tamani v Brazílii trestají sexuální přestupky uříznutím levého ucha. To se považuje za prostředek ke snížení sexuální potence. Jiné společnosti dávají význam ztrátě prstů na rukou, nohou nebo v případě Normanů nosu. Je to běžný předsudek v mnoha společnostech, že velikost mužova nosu odráží velikost jeho penisu. Emerson tvrdí, že důležitost přisouzená primitivními společnostmi nosu obráží nevyvinutý přístup z dob, kdy muži byli lovci a spoléhali hodně na čich, aby našli lovnou zvěř a vyhnuli se nepřátelům. V takovém životě byla ztráta čichů v skutku vážným poraněním. Posíleni, bojovníci Bullifovi a já mezi nimi. Nechali jsme naše oře na kopci, leč tato zvířata by nezůstala bez dozoru, tak byla vystrašena. Jeden z naší družiny s nimi musel zůstat. Doufal jsem, že budu pro tento úkol vybrán. A předsto byl haltav, byv už zraněn a nejméně k užitku. Tak jsme my ostatní opatrně sestoupili z kopce mezi neduživými křovinami a odumírajícími houštinami po svahu k tábořišti Vendola. Postupovali jsme po kradmu, nedošlo k žádnému poplachu a tak jsme zanedlouho byli v samotném srdci vesnice démonů. Buliviv nikdy nemluvil, leč udával všechny směry a příkazy rukama. A z nich jsem vyrozuměl, že máme jít ve skupinkách po dvou bojovnících, každý pár v jiném směru. Herger a já jsme měli napadnout nejbližší hliněnou chatrč. Ostatní měli zaútočit na další. Všichni počkali, až skupinky stály u chatrčí a pak s výkřikem pozvedl Bulivy v svůj velký meč Runding a vedl útok. Vtrhli jsme s Hergerem do jedné chatrče. Krev mě bušila v hlavě, meč lehký jako pírko v mých rukou. Vpravdě jsem byl připraven k nejstrašnější bitvě svého života. Uvnitř jsem nespatřil nic. Chatrč byla opuštěná a zcela prázdná, kromě hrubých loží ze slámy. Ve vzhledu tak neohrabaných, že se zdáli více připomínat pelechy nějaké zvěře. Vyběhli jsme ven a napadli další chatrč z bláta. Opět jsme ji nalezli prázdnou. Vpravdě všechny chatrče byly prázdné, a bojovníci Bulivyfovi byli velice rozmrzelí a zírali jeden na druhého s výrazem překvapení a úžasu. Pak nás zavolal Egdgov, a my jsme se zhromáždili v jedné z těchto chatrčí větší než ostatní. A zde jsem zřel, že byla opuštěna, jako byly opuštěny všechny, leč vnitřek nebyl prázdný, spíše. Podlaha chatrče byla poházena křehkými kostmi, jež se pod nohama drtily jako kosti ptáků, tak byly jemné a slabé. Byl jsem tím velice překvapen a sehnul jsem se, abych si tyto kosti blíže prohlédl. S šokem jsem spatřil zakřivenou čáru očního důlku tu a několik zubů onde. V pravdě jsem stál na koberci z kostí lidských obličejů a dalšími důkazy této hrůzné pravdy, nakupeny vysoko na jedné straně chatrče, byly horní části lidských chlebek poskládány obráceně jako mnoho keramických míz, leč zářící bělobou. Udělalo se mě zle a opustil jsem chatrč pročistit se. Herger mě děl že Vendol pojídá mozky svých obětí jako člověk jí vejce nebo sír. To je jeho zvyk. Odporné jen uvažovat o takové záležitosti a přec je to pravda. Nyní nás zavolali další bojovníci. Vstoupili jsme do druhé chatrče. Zde jsem zřel toto. Chatrč byla prázdná s výjimkou velkého stolce podobajícího se trůnu, vytesaného z jednoho kusu ohromného stromu. Toto křeslo mělo vysoké vějířovité opěradlo vyřezané do tvaru hadů a démonů. Před křeslem na zemi byly pohozeny kosti lebek a na opěradlech, kam jeho vlastník může klást ruce, byla krev a zbytky bílé sírovité látky. Což byl lidský mozek. Puch v této místnosti byl hrozný. Umístěny kolem křesla byly malé kamenné řezby těhotných žen, takové, jaké jsem popsal už dříve. Tyto řezby vytvářely kolem křesla kruh. Herger pravil: To je místo, kde ona vládne. A hlas měl tichý a plný posvátné hrůzy nebyl jsem schopen pochopit, co míní a bylo mě špatně u srdce a u žaludku. Vypráznil jsem si žaludek na hlínu. Herger a Buliviv a ostatní byli též otřeseni, ačkoliv nikdo z nich se nepročistil a vzali žhavé uhlíky z ohně a zapálili chatrče. Ty hořeli pomalu, jež to byly vlhké. A tak jsme vyšplhali na kopec, vsedli na koně a opustili oblast Vendolovu a opustili pustinu děsu. Všichni bojovníci Bulivifovi byli nyní sklíčeni. Jež to Vendol je překonal v úskočnosti a chytrosti, opustiv své brlohy v předvídání útoku a nebude považovat sežehnutí svého obydlí za žádnou velkou ztrátu.